jídlo sytí tělo, aby mělo fyzickou sílu. Boží slovo sytí duši a vytváří duchovní sílu. Každý z nás může čerpat život z Božího slova. Měli bychom pečlivě studovat Bibli a prosit Ducha Svatého o pomoc, abychom jí porozuměli. Stejně tak, jako sami jíme, máme též sami pečlivě studovat písmo a nespoléhat se na názory druhých. Ježíš mluví prostřednictvím Bible ke každému z nás. Platí pro nás jeho zaslíbení i varování. Bůh nepřinesl oběť svého syna pro lidstvo jen všeobecně. Přinesl ji také konkrétně pro každého z nás. Zkušenosti zapsané v Božím slově se mohou stát i našimi zkušenostmi. Zaslíbení a modlitby jsou určeny též pro nás. Jíst životodárný chléb znamená ztotožnit se s Božími slovy v Bibli a žít podle nich. Budou ovlivňovat naše myšlení a napomáhat rozvoji našeho charakteru.